Ahoj, vítám vás u dnešního videa z jorvických koní. Máme tady jednoho z dvou posledních koníků, který bych chtěla stihnout ještě v průběhu podzimu. No a po nich se vrhneme potom na chviličku na nemagický koníky, ať to trošičku prostřídáme. A potom, jak přijde zima, tak se samozřejmě vrhneme na vánoční koníky a všechny takový ty koníky, které se do té zimy hodí. Já vás nebudu zdržovat, jdeme na koníka jménem Hemera. S ubývajícím letním žárem se v listech odráží záře slunce a s přibývajícími dny se zbarvují do nádherné zlaté, oranžové a červené. Když se první list změní ze zeleného na zlatý, přicházejí hemery ze svého prastarého lesního domova v severozápadním Jorviku. Nejeden jezdec viděl tyto jednorožce mezi spadaným listím na Light Ride v Golden Hill Valley. Druidové, kteří střeží jorvické divoké koně, si nejsou jisti, jak tito podzimní jednorožci vznikly. Spekuluje se, že podivná směs výlí, druidské a přírodní magie změnila původní divoké koně v něco mystického. Bez ohledu na svůj původ se tito koně staly znamením podzimu a podle některých legend jsou zodpovědní za změnu barev a zkracování dnů. Chtějí zahřát svět před nadcházející zimou tak, že si každý den vezmou trochu slunečního světla, které použijí jako barvu na listí a zbarví stromy do ohnivých barev. Podle příběhů se objevují pouze ve dne a nejraději zůstávají v listnatých lesích, kde stromy mění barvy a schazují listí. Zdá se, že Hemera vyzařuje teplo a pozitivní energii a těší se na každý nový den. Dobře se přizpůsobují změnám a užívají si nové zážitky se svým přáteli. Hemera bývá dostupná pouze omezenou dobu, většinou kolem podzimu za 900 starcoinů. Její zbarvení v magické verzi se nazývá Autumn Leaves, což je podzimní listí. A zbarvení v reálné verzi se jmenuje Flaxen Red Roan. Hemeřinou jedinou schopností je změna podoby. Zajímavosti. Jméno Hemera znamená v řečtině den. Takto se nazývala bohyně, která byla zosobněním dne. Podle Hesioda byla dcerou Ereba, což je bůh temnoty, a Nyx, což je bohyně noci. Hemera je inspirovaná Kirinem. Kirin je bájný tvor z asijské mytologie. Má jeden nebo více rohů, zelenomodrou šupinatou kůži, tělo a kopyta koně nebo jelena a dračí hlavu. Hemera je model Halflinga třetí generace. Stejně jako ostatním magickým koním se jí nedá měnit hříva. Hemera přišla do hry 24.8.2022 v páru s Anteou, o které bude příští videjko. Tak, to by bylo videjko o Hemeře. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Já jsem třeba tohle o ní nevěděla, já jsem měla nějaký takový jako malinkatý střípky z toho, co psali v news, ale víc jsem se na ten její popis nezaměřovala.
takže jsem vůbec netušila všecko tohle. Takže pro mě je to třeba taková novinka. Pokud se vám videjko líbilo, tak budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku. Do komentářů mi napište, jak se vám příběh o Hemeře nebo jak se vám celkově ten kůň vzhledově líbí. No a pokud ještě nemáte odběr a chcete vidět další koníky, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem a s ním si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám nějaké další videjko takhle neunikne. Moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!